On jest tu, je blíž a blíž. Vlak už houká v nádraží. Já chci zůstat, ty to víš. Sundej z hodiny sáhaží. Dovolte, abych vyhlásila výsledky dnešní soutěže o nejlepší míšecký koblížek. Celkem se zúčastnilo 19 soutěžících, takže super, zatleskáme si všichni. Paní Vlasáková je první! Druhé místo obsadila paní Marta Koušková a získala 20 hlasů a měla koblihy číslo 17. Tak já vám moc gratuluju, krásný koblihy, moc krát děkuji. Tady máte cenu a taky tady máte plaketu, abyste si ji vystavila doma v kuchyni. Jo, děkuju moc. A třetí místo s koblihami číslo 9 vítězila paní Suchomelová. Krásné koblihy, děkujeho. A tady taky máte plaketu. Děkujeme tedy všem zúčastněným za super koblihy a účast naší soutěži. Doufám, že se příští rok bude opakovat a bude stejně úspěšná. Hezkou fotečku nám udělejte, manželskou.